Ještě než vás naposledy zavedeme do Karlových Varů, podíváme se do kuchyně. Jsme rádi, že sledujete VIP zprávy. Vítám vás, dobrý večer. Už zítra se můžete těšit na další díly pořadu VIP Prostřeno. Tentokrát to bude dámská jízda. Svůj kuchařský předvedou Dáda Patrasová, Světlana Nálepková, Vlasta Žehrová a Míša Kudláčková. A právě poslední zmiňované jsme nahlédli do kuchyně. Filmový festival v Karlových Varech rozdal ceny Křišťálové glóby. Největší hvězdou závěrečného ceremoniálu byla americká herečka Susan Sarandon. Pojďte si tedy společně s námi slavnostní zakončení připomenout. Po oficiálním programu Karlovarského festivalu se všichni hosté přesunuli do hotelu Pup na úplně poslední večírek. Ten si nemohla nechat ujít spousta známých tváří. Někteří pouze příjemně konverzovali, jiní to zase pořádně roztočili na parketu. Náš štáb strávil několik prosluněných dnů v Řecku, a to ve velmi příjemné společnosti hereček ze seriálu Cesty domů. Dnes pro vás máme první z několika reportáží, takže se pohodlně usaďte, protože výlet za hranice všedních dnů právě začíná. Farmář Jirka Čoček v našem pořadu sice ženu nenašel, ale rozhodně nehází flintu do žita. Lásce je stále otevřený a dokonce si prý zařídil i profil na sociální síti. Z VIP zprávě to vše, přeji vám krásný nedělní večer a zítra se těším na viděnou.